Čau, dneska jdeme ochutnat neapolskou pizzu ze Starého Města, jmenuje se to Narcis Rituál. Říko, hromácí limonáda. Dobrá, a bezová. Bezovou mám rád, tak udělala babička. Už, to tady. Už máme pizzinku. Pizza délu. Výborné, tenké křupavé těsto. A ten rajčatový základ, fakt dobrý. Mozzarella výborná, rukola, prosciutto. To je dobrá, že? No. Co? Jo. Okay. A chutná to ještě o to líp, že to je dělané na ohni, fakt v peci. Výborná. To je margarita nádherná. Mozzarella z buvolího mléka. To je rajčatový základ. A lepší těsto jsem fakt jako neměl asi na pici. Takže tohle je nejlepší pizza v Hradišti. I když je ve Staráku.